Tradiční nástupová bota užšího střihu a konzervativnějšího designu vhodná na alpské chodníky, kde vás nesklame ani v pasážích s lehčím lezením. Stejně tak dobře poslouží i v turistických terénech českých hor. Dezen podešve a spíše měkčí směs vám garantují vyšší přilnavost při lezení i stabilitu na malých výstupcích či stání na hraně. Tuhost konstrukce se hodí spíše pro nošení lehčích či středně těžkých batohů. Dokonale fixuje chodidlo pomocí ergonomického stahování paty a šněrování až do špičky. Svršek je z kvalitní semišové kůže o síle 1,8 mm s ochranným gumovým okopem na patě a špičce boty. Vodotěsná a prodyšná membrána se hodí pro 4sezónní použití.